Ahoj, děti, podíváme se na stranu 8, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k obrázku vytvořte další úkoly a vyřešte je. Prohlížím si obrázek, vidím nějaké pohoří, vrcholy, špičák Matez Bělák, a tady jsou nějaká čísla, co udávají. Nadmořskou výšku udáváme v metrech nad mořem. Tak to bude asi nadmořská výška. Jasný. Výška toho vrcholu od hladiny moře. A udáváme ji v metrech nad mořem. Tohle bude zkrátka. Metry nad mořem. Bezva. Je tady obrázek, chtělo by to asi nějaký zápis. Takže si vypíšeme ty jednotlivé vrcholy. Tak, špičák, ale já vás nebudu zdržovat s vypisováním. Napíš jenom š jako špičák. A teďka pozor, abych Odečetl tu správnou nadmořskou výšku. 700 metrů, ale ne od úpatí, ale nad mořem. To tam musím dodat, protože to je nadmořská výška. Další Mates. A teďka kolik měří? 600 metrů nad mořem. 600 metrů nad. Mořem. Pozor, tam jsou tečky. Za metry nejsou. No a ještě tady máme bělák, tak B jako bělák. A ten má nadmořskou výšku 300, 300 metrů nad mořem. Tak, pomocí pravítka zavřeme zápis. No a jdeme na jednotlivé úlohy. Za A. Tak. Za A. Který vrchol má nejvyšší nadmořskou výšku? No, můžu se podívat tady na obrázek a samozřejmě, že to srovnám podle velikosti. Takže nejvyšší špičák 700 je větší jak 600, což je nadmořská výška. Vrcholu Mates a 300, což je nadmořská výška. Vrcholu Bělák. Takže mohu prohlásit, že nejvyšším vrcholem z těchto tří je vrchol Špičák, protože má nadmořskou výšku 700 metrů nad mořem. Je to tak? Nejvyšší nadmořskou výšku má vrchol Špičák, jeho nadmořská výška je 700 metrů nad mořem. Výborně, jdeme na B. Tak. Okolik metrů je nadmořská výška Běláku nižší než nadmořská výška Špičáku? Nejdřív se na to podívám na obrázek. Tak cože mám? Bělák mám porovnávat se Špičákem. Takže tady si to takhle protáhnu, čili já zjišťuji, okolik tady ten rozdíl mezi těmi výškami, mezi těmi nadmořskými výškami. Tak, teďka to provedu. Porovnávám špičák s bělákem. Vždycky od většího čísla odčítám to menší, když porovnávám. 700 minus 300. Tady ty zkratky neuvádím. To napište až do odpovědi. Rovná se 400. Takže vrchol vrchol Bělák je o 400 metrů nad mořem nižší než špičák, než vrchol špičák. Je o 4 nižší než nadmořská výška špičáku. Výborně, samozřejmě, že vy odpovědi do sešitu psát budete, já je jenom tady ukazuji, abychom to zvládli rychleji. Cčko, jaký je rozdíl mezi nadmořskou výškou Matesa a Špičáku. Takže Mates, tentokrát Mates a Špičák, takže tentokrát porovnávám tady a zjišťuji tenhle ten rozdíl. Mates, Špičák, 700, to je Špičák, minus 600, Mates rovná se 100, takže rozdíl mezi nadmořskými výškami vrcholu Mates a vrcholu Špičák je 100 metrů nad mořem. Tak, zkusíme to zkontrolovat. Rozdíl, ano, 100 metrů nad mořem, výpočet máme také správně. No a co můžete dělat dál? Můžete porovnávat ještě jinak, máte s bělákem, no a ještě, nevím, co ještě je jiného, ale víte co, teď mě napadá. Vemte si mapu, svého okolí, hledejte nadmořské výšky vrcholů, které jsou v okolí vašeho bydliště, no a můžete je také porovnávat, který vrchol je vyšší, který je nižší, nebo dokonce zjišťovat, jaký je mezi nimi je rozdíl. To by mohlo být zajímavé.